Pane Ježíši, děkujeme ti za to, že tě můžeme znát. Děkujeme ti za to, že ty jsi opustil nebe a šel jsi za náma tady prostě do špíny našeho světa a z té špíny si nás vytáhnul, pane. Děkujeme ti za to a já tě prosím za to, aby si každému z nás dal milost, aby jsme prožili tvoji lásku, aby jsme věděli, že nás máš rád, aby jsme prožili cestu k Otci, aby jsme se smířili se svým Otcem a mohli od něj přijímat všechny ty dary, které pro nás má. A prosím tě i za tuhle přednášku, aby si mě vedl svým svatým duchem, abych neříkala svoje moudrosti, ale abych říkala to, co je na tvém srdci pro každého člověka. A prosím o každého mého posluchače, aby prostě vnímali tvůj hlas a aby tě poslechli v tom, co jim říkáš, pane. Děkuji ti za to. Amen. Tak jo, takže já se nejdřív představím, jmenuji se Ivana, pracuji v rámci organizace Wycliffovi překladatelé Bible. V jednom z těch stánů, který jsou v bývalém Sovětském svazu, neříkám který, já mu říkám Radostán. A je to krásná země, muslimská země s takovýma moc prýma lidma, který jsou dost chudí, ale mají velice dobrý srdce. A vlastně já jsem nejdřív začala, já jsem se obrátila v Americe nebo v Kanadě, potom jsem prožila právě to misijní povolání, ale Pán Bůh mě poslal do České republiky a postupně jsem se dostala do práce i vám, což je mládež s posláním a s nima jsem 5 let pracovala, založili jsme takový misijní školy, kde jsou vždycky 3 měsíce teorie, jakože biblického vyučování a potom 2 měsíce praxe, že se jede někam na misii a ty vřele doporučuju, to je naprosto úžasná zkušenost. A potom, když jsem skončila už prostě třetí, už jsem je vedla, tak Pán Bůh řekl, že se mám zapojit do překladu Bible. A já jsem hledala kam a postupně mě Pán Bůh dovedl právě až do té střední Asie. A tam jsem byla 5 let a teď před rokem jsem se vrátila po 5 letech s tím, že jsem teda se vrátila vyhořela, protože jsem si toho naložila trošku moc a prostě ta práce v té misi je náročná. Takže jsem se tady dávala dohromady a teď chviličku budu pracovat tady v České republice, budu se starat o lidi, kteří by chtěli jet do misie a do toho svého Radostánu budu jezdit jenom na takové kratší cesty. Takže to jenom tak, abyste věděli něco o mně, ale důvod, proč jsme se tady sešli je, že vlastně bychom si chtěli povídat o misi a o tom, jak se nosí kříž v jiné kultuře. Já jsem, nevím, jestli to úplně dobře vidíte, ale vlastně chtěla jsem začít takovým obrázkem, který jsem dostala od jedné své přítelkyně velmi záhy po tom, co jsem se obrátila, kde tam je vlastně vidět země koule a Pán Ježíš takový jakoby neviditelný, jak jde vepředu, jak nese ten svůj kříž a za ním jde zástup lidí, který vlastně taky nesou každý ten svůj kříž a následujou ho. A mně to přijde jako nádherný obraz, protože Pán Bůh nás volá, aby jsme nesli svůj kříž a následovali ho. Ale není to tak, že on nám něco řekl, co sám neudělal. On to udělal první a my víme, že prostě jeho to stálo všechno, ale že taky nám to přineslo obrovský užitek a jemu taky. Takže nošení kříže není zlá věc. Nošení kříže je cesta ke slávě. A vlastně k tomu se váže takový verš krásnej z 2. Korinským 5.14 až 15. kde je psáno, vždyť nás má ve své moci láska Kristova, nás, kteří jsme pochopili, že jeden zemřel za všecky a že tedy všichni zemřeli. A za všechny zemřel proto, aby ti, kteří jsou naživu, nežili už sami sobě, nýbrž tomu, kdo za ně zemřel, i vstal. A já bych úplně ze začátku se chtěla zeptat, pro koho žiješ ty? Žiješ pro svý rodiče, žiješ sám pro sebe, žiješ pro svý učitele, anebo žiješ pro Pána Ježíše? A teď, jestli přijdete na to, že nežijete pro Pána Ježíše, tak se tím nenechte odsoudit, protože to je taky vztah. Vztah s Ježíšem je o tom, že vlastně čím víc mu důvěřuju, tím víc přijímám Boží slovo a tím víc mu taky důvěřuju a tím víc se podle něj zařídím. Ale do toho se musí dorůst. To není něco, co prostě automaticky takhle přijde, když vydáte svůj život Pánu Ježíši. Ale já vám k tomu opravdu vyzývám, abyste o tomhle přemýšleli, protože Bible nám říká, že Ježíš za nás zemřel i vstal, aby jsme už nežili sami sobě, ale aby jsme žili pro Ježíše. A teď jak teda on to má? Jenom vás chci upozornit, že
tohle by mělo být interaktivní, takže budu moc ráda, když mi budete odpovídat. Budu úplně v pohodě, když mě přerušíte a na něco se zeptáte. Budu úplně v pohodě, když mi budete oponovat a řeknete mi, s tímhle já nesouhlasím, protože chci, aby jsme spolu měli rozhovor. Já nejsem nějaký moudrý profesor, já chci, aby jsme společně tady objevovali tu pravdu. Takže začnu tím, že prostě si řeknu, pro co žije náš svět. Většina prostě lidí hledí na nějaký prestižní zaměstnání. Co vy máte za takovej typ, jakože co je nejlepší zaměstnání, co by lidi mohli mít? Říkejte. Práce v bance. Neušpiníš si ruce, rozhodně. No, prezident USA, to je zaměstnání, no. Tam ten Camp David, jako tam bych se chtěla někdy podívat. Jo, to je dobrý. Jo, kdo jste neslyšeli, tak každý sedmý prezident USA je zastřelen nebo je mrtvej, tak to taky není úplně jako ideální. No to nevadí, tak vraťme se do naší české kotlinky. Pro co žijí lidé v České republice? Co je ještě nějaký prestižní zaměstnání? Politik, ano. Manažer firmy, no. Finanční poradce, to zní i tak jako hezky. Ano, ano. Dobře. No, a co teda tady ten dělňas? On tam není moc vidět, jo? Ten chlap s tou zbíječkou. Je to ambice něčí? Myslíte si, že lidi se rodí s tím, že v 7 letech řeknou, já budu dělníkem? Jo? No. To je pravda. Ano, spousta dětí chce být popelářem. Tak jo, takže to jsme si probrali, jaký jsou ambice naší kultury. No ale pojďme to vzít trošičku blíž, jaký jsou ambice našich rodičů. Máte někdo z vás rodiče, který, víte, jak to je v těch filmech, jak ty prostě ty tatínkové říkají, já jsem lékař, tvůj dědeček byl lékař, tvůj pradědeček byl lékař a ty budeš lékařem. Má tady někdo takový rodiče? Jo, no, tak ti to moc nepřeju. A chceš být lékařkou nebo tím, co máš být? Chceš? No tak to je výhoda, to zas je veliká výhoda, podívejte. Ano, tak to je skvělý. Má někdo ještě nějaký rodiče, který ho k něčemu tlačej, aby byl něčím? Co vám rodiče dávají za rady? To nemusí být jenom jako, že co si máte vybrat. Co? Dodělej si maturitu. Ano, no ale já myslím, že to je dost dobrá rada. Teda v dnešní době bez maturity vám zbývá jenom ten dělňas. Což není špatný zaměstnání, ale hodně se nadřete. Ale o tom si taky ještě promluvíme. Dobře, jaký jsou tvoje ambice? Co ty v sobě cítíš, co ty bys si chtěl dělat? Na to nemusíte ani odpovídat. Ale hlavně, jaký jsou boží ambice? A já bych chtěla začít úplně jako ze široka, protože Pán Bůh o těch svých ambicích v Bibli mluví. Takže Pán Bůh například v Jeremiáši 29.11, to je jeden z nejznámějších veršů, říká, neboť to, co s vámi zamýšlím, znám jen já sám, je výrok Hospodinův. Jsou to myšlenky o pokoji, nikoli v ozlu. Chci vám dát naději do budoucnosti. To je hezký, ne? Co vy máte za ambice? Je to taky takový, že byste chtěli pokoj a ne zlo a že byste chtěli naději do budoucnosti? Shodnete se s tím? Že jo? Mě teď, když jsme měli tu přednášku předtím, vlastně měli jsme to samý, tak tady jedna holčina říkala, no já nevím, co chci dělat, ale já prostě chci být šťastná. Shodnete se s tím? A myslím si, že Pán Bůh se s tím taky shodne. Říká, já chci, abyste byli šťastní. Myšlenky o pokoji, ne o zlu. Chci, aby vám bylo dobře. Co ještě dalšího říká? Ty jsi to byl, kdo utvořil mé ledví. V životě mé matky si mě utkal. To vlastně říká David, to je žán Davidův, kdy vlastně David mluví o Hospodinu a říká mu, ty jsi to byl, kdo utvořil mé ledví, v životě mé matky si mě utkal, podivu hodně jsem utvořen. Tvé oči mě viděly v zárodku, všechno bylo zapsáno ve tvé knize. Dny, tak jak se vytvářely, dřív než jediný z nich nastal. Tak co nám tohle říká o Hospodinu? Ty jsi to byl, kdo utvořil mé ledví. Co je to ledví? To je jakoby mý orgány, ale taky můj vnitřní svět, jako to znamená moje duše, moje myšlení. Jo?
V životě mé matky si mě utkal. Čili, když byla těhotná. Podivuhodně jsem utvořen. Co to znamená o vás? Má tady někdo nějaký věci, s kterýma se trošku rozčiluje? Už jste si někdy někdo mysleli o sobě, že jste prostě odpad společnosti? Nebo vám to někdo řekl? A co nám říká Hospodin? Podivuhodně jsme utvoření. No, a tvé oči mě viděly v zárodku. Všechno bylo zapsáno v tvé knize. Dny tak, jak se vytvářely, dřív než jediný z nich nastal. Teď můžu se vás zeptat, když teda Pán Bůh nás vytvářel v tom zárodku a jsme podivuhodně vytvořeni a řekl, že má s námi dobré plány, že chce dát nám naději do budoucnosti a chce, aby nám bylo dobře. Myslíte si, že to spolu nějak souvisí? To, jak nás vytvořil? Myslíte si, že něco v tom, jak nás Bůh stvořil, říká něco o tom, k čemu nás stvořil? Jo? Chce někdo dát nějaký příklad, jak to funguje? No? Aha, sportovec se narodí s pevným tělem. Aha, co ještě potřebuje sportovec? Nejenom pevné tělo. Dobrý kosti. Pevnou vůli, přesně. No. Asi Sáblíková si myslím, že jako, když jí bylo třeba 5, tak určitě jí, jako už to na ní bylo vidět, že jo? Co? Malí děti, to je úžasný, když se podíváte, tak prostě jsou věci v malých dětech, které už vám říkají, na co jsou šikovní. A myslíte si, že by stálo za to se na tyhle věci podívat a říct si, může to být dar od Hospodina? Může to mít nějakou souvislost k těm plánům Hospodinovým? Pojďme se podívat ještě dál. Jsme přece jeho dílo, Kristu Ježíši stvoření k tomu, abychom konali dobré skutky, které nám Bůh připravil. Tak proč nás teda Bůh stvořil? Co se to tady píše? K čemu nás stvořil? Co říká tenhle verš? Jsme jeho dílo, čili Bůh nás stvořil. V Kristu Ježíši jsme stvořeni k tomu, abychom konali dobré skutky, které nám Bůh připravil. Proč nás teda vymyslel? To je fakt lehká otázka. Je to tam napsaný. Přesně. On vymyslel nějaký skutky, které jsme měli dělat, že jo? A myslíte si, že ty skutky, jako, co to jsou za skutky? Myslíte si, že to jsou nějaké jako velké věci, jako že právě on si řekl, ha, tady Martino, ty budeš jednou olympijskou vítězkou. A tady Ivano, ty budeš jednou tlumočnicí a misionářkou ve střední Asii. A tady ty budeš dělníkem. Co? A nebo jsou ty skutky ještě nějaký jiný? Co to jsou za skutky? Dáte mi příklad, to může být víc, to není jedna správná odpověď. Prostě jaký můžou být skutky, které nám Pán Bůh stvořil? Přesně, to je krásná odpověď. Dlouhodobé i krátkodobé. Prostě každodenní věci, ale i velké věci, jako ta Sáblíková, že jo? O. Ještě někdo k tomu něco chce říct? Co můžeme dělat za skutky? A myslíte si, že můžeme dělat boží skutky a jiný skutky? Jo, taky Bible říká o skutkách své vole, že jo? No. Takže se dá vlastně žít pro něco, co já můžu úplně minout, ty boží věci, že jo? Bůh tě pro něco stvořil. No a víš, pro co tě stvořil? Abychom ho následovali. A proč? Pro vztah.
A k čemu ten vztah povede? No to je krásná odpověď. K rozvoji jeho království tady na zemi. No, ano. Jak se to máme modlit v modlitbě Otče náš? Přijď tvé království, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi, že jo? A je jeho království dobrý? Jo? A myslíte, že je jeho království lidem dobře? Jak kerejm, že jo? Tak jako v každém jiném království, když je někdo prostě padouch, tak tomu je tam zle. A když je někdo spořádaný občan, tak tomu je tam dobře. No, dobře. Takže vlastně Pán Bůh má nějaký království a myslíte si, že to království zahrnuje jenom jakoby duchovní službu? Myslíte si, že Pánu Bohu záleží na tom, jestli budeme mít dobrý doktory? Myslíte si, že Pánu Bohu záleží na tom, jestli budou silnice kvalitní? No děkuju za upřímnou odpověď, protože tady vy jste takový, to, a tady těžko říct. To je upřímná odpověď. No já si třeba pamatuju, když jsem jednou byla v Turecku na tom misijním výjezdu, tak já jsem do té doby byla vychovaná takovýma těma opravdu jako evangelikálníma křesťanama, který mi prostě říkali, pokud nezvěstuješ evangelium, tak to není misie. Prostě to je všecko jenom hlavně o zvěstování evangelia. Což já s nima souhlasím. Myslím si, že pokud prostě někdo jede na misi a nezvěstuje tam evangelium, tak se mi to úplně nelíbí. Protože Pán Bůh nám řekl, prostě mluvte o tom, co žijete. Jo? Ale to je druhá věc. Ale pamatuju si, když jsme přijeli do toho Turecka, tak se nám tam stalo, že jeden z našich členů týmu dostal septický šok. Vlastně on chytil nějaký virus a ten virus mu začal napadat všechny orgány v těle. A to je na 60% smrtelný. Jo, že 60% lidí, kteří tohle chytějí, tak umřou. A teďko ten kluk prostě najednou mu začali selhávat jako nejdřív plíce, zápal plic, pak najednou jako ledviny a teď oni teda jako viděli, jde do tuhýho, tak ho převezli do jiné nemocnice na jednotku intenzivní péče a řekli mi, no jo, ale prostě teď mu už začíná selhávat srdce, potřebujeme pro něj krev a prosím vás, sežeňte krev ve 3 hodiny v noci. A já jsem prostě v Turecku scháněla krev pro svého kamaráda, který bez ní umře. A teď jsem tam jako stála a říkala jsem, a jak se tady, prosím vás, schání krev? A jim to jako došlo, že teda jsem cizinka, tak říkali, aha, tak my s váma pošlem pána od nás nemocnice. A poslali nás prostě do 2 jiných nemocnic. A my jsme prostě tam jeli a tam jsme viděli, jak vypadají jiný nemocnice. My jsme byli samozřejmě v té nejlepší jako cizinci. Ale prostě viděli jsme, jak tam vypadají jiný nemocnice v tom Turecku. A tam jsme si šli prostě a takhle jsme dostali 2 balíčky krve. A donesli jsme to taxíkem do té naší nemocnice a oni mu to dali. A zkrátím to, prostě Pán Bůh mu zachránil život a úplně se z toho dostal, úplně všecko se dalo do pořádku. Ale já si pamatuju, jak jsem tam potom za ním chodila na ty návštěvy a koukala jsem se tam na ty ženský a na ty lidi a já, že jo, prostě teď jsem si říkala, no aby ho dobře diagnostikovali, aby přišli na ty správné léky, co mu mají dát. Jo, a teď jsem viděla, jak jsme tam všichni seděli v té čekárně a každý z nás jsme tam měli někoho, koho jsme měli rádi a na jeho životě nám záleželo. A prostě najednou jsem si říkala, Pane Bože, teď vlastně to je tak úžasný, že ty jsi poslal znalosti, že jsi poslal lidi, kteří dokážou prostě diagnostikovat takové věci, že prostě jsi poslal lidi, kteří vynalezli antibiotika. A najednou jsem úplně přeměnila svoje smýšlení a říkala jsem, promiň mi to, že jsem pohrdala lidma, kteří nejsou prostě evangelisti a že jsem si nevážila doktorů, že jsem si nevážila prostě v obyčejných lidí, kteří jsou administrátoři v té nemocnici. Jo? Prostě najednou vám to dojde, že život není jenom o jedné věci a ta je nejsvatější. Prostě Pán Bůh stvořil všechny součásti života a ve všech chce, aby jsme měli pokoj a ne zlo a naději do budoucnosti. Tak jo, to jsem se zase trošku rozkecala. Tak jo, jak se dostaneme teda k tomu, k čemu nás Pán Bůh stvořil? Podle mýho názoru je to tak, že objevíme svoje obdarování. Protože častokrát, když třeba si vezmeme příklad, jo, když vás maminka pošle na nákup, tak co vám maminka k tomu prostě dá?
Představte si, že je vám třeba tak už 8, tak už vám může důvěřovat, že prostě ty rohlíky stihnete koupit. A maminka chce, abyste došli koupit prostě rohlíky a jeden jogurt, jo? Tak co vám k tomu řekne? Jak vás připraví? Říkejte někdo. Dá seznam a peníze. Řekne vám, kde to je, ten obchod? Řekne, že jo? Pokud je to sámoška, tak možná i řekne, v kterém regálu to je. Ano, přesně. Výborně. Myslíte si, že by to byla dobrá maminka, kdyby to dítě poslala a řekla, běž, musíš to někde najít, kup 10 rohlíků a tady máš knoflíky a vyřeš to s nima. Asi nic moc, co? A myslíte si, že když nás Pán Bůh pošle někam, jak jsme to četli v tom žalmu? On nás stvořil, abychom konali dobré skutky, které pro nás připravili. Myslíte si, že nám k tomu dá knoflíky? Nedá, nedá. Takže pokud chcete zjistit, k čemu jste obdarovaný, tak zapomeňte na ty manažery a na ty prostě ambice kohokoliv a začněte se dívat, v čem ožíváte, co vás baví, co vás opravdu baví prostě. Teď prosím vás nemluvíme o počítačových hrách, teď mluvíme o tom, když máte něco udělat. Ale druhá věc je taky důležitá, za co vás lidi chválej, protože někdy lidi si myslejí, že jsou strašně dobrý v něčem a strašně rádi to dělají, ale lidi je v tom úplně jako nechválí. Ale když vás to ještě baví, ještě přitom ožíváte a ještě vás za to lidi chválej, tak je dost možný, že to je věc, ve který Pán Bůh vás obdaroval. Takže já bych teďko chtěla, abyste se každý zvlášť zamyslel, dáme si minutu na to, abyste každý přemýšlel za posledních 6 měsíců, kde jsem něco dělal, v čem jsem ožil a co mě prostě bavilo. Za první, to je první otázka. A kdy jsem něco udělal, za co mě lidi pochválili? A pokud vás pochválili několikrát, zkuste o tom přemýšlet. A může to být i takový, když někdo prostě vám řekne, tyjo, ty vždycky to dokážeš tak jako vypíchnout tu nejdůležitější věc. Nebo někdo vám může říct, ty dokážeš tak zajímavě vyprávět. Jo, i takovýhle věci, zkuste si vzpomenout. Takže teď si dáme minutu ticha, zkuste se zamyslet. Přišli jste na něco, stačí, když kejvnete, tohle jsou osobní věci, to nemusíte mi říkat. Tak jo, a teď teda se zeptám druhou otázku. Když jste ve škole, a teď já vím, že někdy je to otrava, že se člověk musí učit a takové věci, ale jsou tam věci, které vás zajímají? Jo, tak jsem ráda, že aspoň někdo kejvá teda. Dobře, všímejte si tohodle. Všímejte si, co vás ve škole zajímá, při čem ožíváte, za co snadno dostáváte jedničky. Tam může být směr, kterým byste se mohli vydat. Jo? A teď ještě chci říct, pokud zjistíte, a skutečně mi to tady lidi potvrdili, že jsem to řekla, a dokonce tady jeden člověk říkal, no, tak nechám školy. Jo? Pokud přijdete na to, že jste na špatné škole, tak bych vám chtěla říct, nenechávejte školy. Jo, v žádném případě. Myslím si, že vždycky je dobře, pokud už jste na nějakou školu prostě nastoupili, tak ji dodělat. Pokud prostě, samozřejmě vždycky jsou nějaké okolnosti, ale vždycky je dobře dodělat školy. Například já jsem, tatínek mě prostě poradil, že mám jít na průmyslovku a já jsem naprosto humanitní typ, já jsem jako vůbec nejsem na ty průmyslové věci a já jsem ho poslechla a prostě jediný, z čeho jsem měla jedničky, bylo prostě z dějepisu, z češtiny a z angličtiny a jinak jsem měla 4 a přitom jsem měla jsem samý jedničky na základce, jo, ale prostě fakt jsem byla na špatné škole, musím říct.
A dlouho jsem to Pánu Bohu vyčítala, když jsem se obrátila, že jsem říkala, Pane Bože, kam si mě to poslal? Proč mě ten táta poslal na technickou školu, když mě to nebavilo? Prostě a začala jsem chodit za školu a takové věci. A prostě dlouho jsem to Pánu Bohu nemohla odpustit. Až potom jednou jsem mu to vydala a říkala jsem, tak jo, ty říkáš, že všechny věci jsou k dobrému těm, kdo milují Boha a jsou povoláni podle jeho předzvědění, tak i tohle mi bude k dobrému. A víte, na co jsem pak přišla? Po letech jsem si uvědomila, že jsem se dostala do zaměstnání, kde jsem potřebovala ty technické znalosti, kde jsem potřebovala to systematické myšlení. A kdybych nebyla na technické škole, tak bych na to v životě nepřišla, protože já jsem chaotik a umělec. A prostě to, že jsem se 4 roky učila systémy, mě strašně pomohlo do života. A takže nebojte se, když jste prostě na jiný škole, než kde máte být, s klidem jí dodělejte a s klidem pak jděte na jinou. Jo? Já jsem nakonec prostě vystudovala lingvistiku a jsem u toho, co ve skutečnosti, k čemu mě Pán Bůh stvořil. Chvíli to trvalo, dostala jsem titul asi po 40, ale to nevadí. My jsme ale tady kvůli tomu, aby jsme se bavili o misi. A vlastně v té nabídce bylo, že vlastně jak poznám, že mě Pán Bůh volá k misi. A nejdřív se vás chci teda zeptat, koho si myslíte, že Pán Bůh volá k misi? Co si myslíte, že je ideální adept na misi? Okay? Kdo je ideální člověk pro misi? Zkuste říkat. To je různý věci. Pohotovej, aby rychle mu to myslelo. Výborně, to je krásný. Ano. Kdo má dlouhý nohy? To je hezký. Kdo má ruce a nohy a umí mluvit? To taky platí. Můžeš o tom říct něco víc? Co ti myslíš? Ano, to je krásná odpověď. Já ji řeknu zase pro nahrávku a pro ty, kdo jste neslyšeli, že vlastně každý z nás jsme povolaný k tomu, aby jsme byli misionář. Pokud je někdo popelářem, tak má kolegy, se kterými může mluvit vlastně o Pánu Ježíši. A každý z nás je povolaný k tomu, aby vlastně přešel nějakou hranici a zvěstoval evangelium. Na druhou stranu je pravda, že některý lidi jsou povolaní přímo k tomu, aby šli do zahraniční misie. Takže teď budeme mluvit o té zahraniční misii. Ale já s tebou souhlasím. Já například prostě kdekoliv jsem, tak se považuji za misionářku. Mně je to úplně jedno, kde jsem. A vždycky hledám, Pane Bože, k čemu mě chceš použít, co chceš, abych dělala. A myslím si, že takhle máme žít všichni. Tak jo, ale kdo je ideální misionář pro zahraniční misi? Někdo, kdo má rád kontakt s lidmi, ano. Člověk, který se nebojí nových míst. Kdo se umí domluvit, to je hrozně důležitý. No. Aha, člověk, který touží sloužit dalším lidem, to je pravda. Kdo umí respektovat co? Kdo umí respektovat lidi a vcítit se do nich? Mhm. Prosím? Měl by být týmový hráč? Někdo, kdo se dokáže vzdát vlastního pohodlí? Tak prosím vás, kdo jste to teďko poslouchali a tak jste si odškrtávali? Jo, to můžu. Aha, jsem venku. Stalo se to někomu z vás? No, já mám takovou malou ilustraci. Kdo z vás jste viděli film Divergence, myslím, že se to jmenuje? Tak si to pustíme. Tak. Já to jenom uvedu. Je to prostě ilustrace, prosím vás. Tohle není žádný kategorie křesťanský nebo tak, ale prostě je to ilustrace, kdy vlastně je taková jako prostě po nějaký veliký katastrofě se musí uspořádat svět jinak a oni je uspořádají do 5 sekcí. A tady teďko uvidíte ty sekce a potom si o nich promluvíme. Já bych chtěla, abyste si promysleli každej, do který sekce vy byste mohli patřit, jo? We're lucky to be in the city. They say the war was terrible, that the rest of the world was destroyed. Our founders built the wall to keep us safe, and they divided us into 5 groups, factions, to keep the peace.
aby jsme zůstali v pokoji. The smart ones, ty chytrý, the ones who value knowledge and logic, který mají rádi znalosti a logiku. They know everything. Ty znají všechno. Amity farm the land. Potom ty přátelský. Always happy. Jsou vždycky šťastní a chtějí pokoj. Candor value honesty and order. A potom ty upřímní, co mají rádi řád. Even when you wish they wouldn't. And then there's dauntless. They're our protectors, our soldiers, our police. I always thought they were amazing. Brave, fearless, and free. Some people think dauntless are crazy, which they kind of are. My faction is abnegation. The others all call us stiffs. We lead a simple life, selfless, dedicated to helping others. We even feed the factionless, the ones who don't fit in anywhere. Because we're public servants, we're trusted to run the government. My father works alongside our leader, Marcus. It all works. Everyone knows where they belong, except for me. Tak. Takže já jsem to tady vypsala. Takže vlastně oni tam rozdělujou lidi do vzdělanců, který mají rádi zkoumání a prostě mají veliký znalosti hluboký. Potom mezi ty přátelský lidi, to jsou lidi, kteří nejsou úplně ambiciozní, jim jde hlavně o to, aby prostě bylo všechno v pokoji a aby se všechno dělo tak jako dobře. Potom ty upřímní, to jsou lidi, kteří mají rádi řád a kteří vám řeknou pravdu do očí, když se vám to nebude líbit. Potom jsou ti neohrožení, to jsou takový, který prostě to jsou třeba vojáci, policajti, co chrání lidi, co se nebojí prostě jít do nebezpečných situací. A potom ti, kdo se všeho zřeknou a pečujou, třeba i o ty úplně poslední. Tak, než si řeknem, tak bych chtěla vědět, jestli jste se někdo poznal jako ty vzdělanci. Přihlašte se, kdo se považujete za vzdělanýho. Nebojte, to není pyšný, prostě se člověk pozná. Dobře, no, výborně. Kdo se považuje za ty přátelský, za ty, aha, co chtějí harmonii, ano. Kdo se považuje za ty upřímný, co mají rádi řád a co říkají, to já se taky hlásím, ano. Kdo se považuje za ty neohrožený, co se nebojí do těžkostí, aha. A kdo se považuje za ty, co se dokážou říct úplně všeho a pečovat i v prostě těžký případy. No, vidím, že tady máme nějaký divergentní jedince, tak s váma si pak poradíme. No, krásný. Samozřejmě můžete být kombinace, to v naší společnosti je to možné. No, a teď kdo si myslíte, že je ideální misionář? Když se podíváte na tyhle obyčejné kategorie, kdo z nich je ideální misionář? Tak slyším tady všichni, ještě nějaký názor? Ti poslední, ti, co se všeho zřeknou, ještě nějaký názor? Ti přátelští? Neohrožení. Tak jo, tak kdo si myslí, že ti přátelští? Proč si to myslíte? Říkej. Mhm. Mhm. Ano, je to děkuju, krásný názor, že vlastně ta přátelskost je pro misi důležitá v tom, že je potřeba mít hezký vztahy s těma lidma, že jo? A když to srovnám třeba s tou upřímností, tak co z toho je potřeba víc, jo? Zajímavý názor. Tak kdo další? Někdo tady říkal, který jste to říkali? Ti neohrožení, kdo myslel neohrožený? Proč myslíte? No? Výborně, Bručko. Jo, to byl člověk, který šel prostě k jeho americkým indiánům, který zabíjeli kohokoliv cizího, kdo tam k ním přišel. No tak ten byl teda neohrožený, že jo? No, no a vy už jste mě totiž navedli k tomu dalšímu kroku.
Ve skutečnosti, kdo jste řekli všichni, tak jste to řekli správně. Protože ve skutečnosti Pán Bůh potřebuje každou z těch povah v misi. A je to úžasný, když vidíte, jak Pán Bůh si dokáže každého člověka poslat přesně na to místo, kde je potřeba. A dokonce každý národ na to místo, kde je potřeba. Já třeba jsem velmi často zvyklá, že lidi si tak jako dělají srandu z Američanů, že prostě, já se přiznám, my si z nich taky občas děláme srandu, když jsme tam v tom Radostánu. Protože pro mě je to snadný. Já jsem prostě v zemi, která má za sebou sovětskou minulost a prostě jsou to lidi, s kterými já mám spoustu věcí společných. A někdy oni řeknou větu a já vím přesně, co myslej. A ten Američan tam stojí a říká, jo, opravdu? A vůbec nemá ponětí, jako jo. A nebo prostě, že jo, my tam musíme být takový trošku tajnuskáři, jsme zvyklí na to, že nám odposlouchávají telefony, jo, a takový věci. A ten Američan, si pamatuju, jsem měla jedny, který jsem měla na starosti a seděli jsme v restauraci a já jsem si prostě všimla, že tam sedí chlap a že má takhle furt ruku na telefonu a s nikým se nebaví, neodpovídá, jenom poslouchá ten telefon. A já si říkám, to je nějaký divný, co to je za chlapa. Tak jsem si ho začala všímat a pak jsem řekla vtip a oni se všichni začali smát a on se v tu samou chvíli začal smát taky. A mně došlo, že on nás prostě poslouchá, že to byl nějaký člověk, kterýho jsme dostali přidělenýho, aby si nás poslech. A tak jsem jako opravdu si dávala pozor, načež ten Američan nově v zemi žil, byl tam asi 14 dní, já jsem ho měla zaučovat a on mi říká, a Ivano, komu ty tady sloužíš? A já mu říkám, no já tak sloužím všem, jo, a on ještě použil to anglické slovo minister, což znamená jako duchovně sloužíš. A já, no já jako sloužím všem, to je jasný, prostě když někdo potřebuje něco poradit, nebo když potřebují peníze, tak jim půjčím. A tak jsem to jako furt hrála do autu. A on mi říká, ne, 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 já myslím, komu tu duchovně sloužíš. A já mu říkám, no to jako duchovně, no samozřejmě, když prostě se s někým bavím o Bohu, když někdo chce o tom slyšet, já mu to jako řeknu. A rozumíte, já jsem mu nemohla, já jsem věděla, že mě ten chlap poslouchá, já jsem mu nemohla říct drž pusu, jo, prostě. A on říká, ne, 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 ty mi nerozumíš, komu zvěstuješ evangelium. A já mu říkám, no evangelium je výborná věc, já bych to tady uzavřela. A on se urazil. A potom jsme si to museli vyříkat, naštěstí už teda jako mu to došlo. Já mám pocit, že jsem nakonec musela říct, víš co, pojďme mluvit o něčem jiném. A jeho manželka tam seděla a myslím, že mu tak jako, že ho kopla do nohy a že mu to konečně došlo. Takže od té doby si na to děláme srandu, že jsme pak měli jako signál, že když řeknu, bolí mě hlava, tak je to mlč, říkáš něco nevhodného. No, to je jedno, ale chci říct, že prostě, že i ty Američani prostě jsou úžasní v tom, že oni tím, jak nevědí, co všechno nemůžou, tak řeknou, a proč by to nešlo? A udělaj to. A to vám je úžasný. Opravdu, jako všechny národy jsou potřební v misi, opravdu. No a taky právě všechny povahy. Tak si představte, že třeba jako příklad vzdělaný. Znáte někdo tohohle člověka? To je Čech. Ne, ne, je to Čech Marek Slánský se svojí ruskou manželkou Elenou. A to je člověk, který podle mýho názoru je příklad prostě toho vzdělance, jo, toho IQoše. To je člověk, podle mýho názoru, on má IQ určitě 136, jo, protože ten, na tom tu mozkovnu vidíte, ještě ty brejličky, že jo, a to. A prostě to je člověk, který přijel do Ruska a během 5 let, kdy tam byl, tak dokázal zavést, vlastně dělat přednášky, on tam založil službu, tady u nás dělal přednášky ACETu o AIDS, jo, prevence AIDS. A zavedl tam ty přednášky, vytvořil studijní materiály v ruštině, shromáždil si tým spolupracovníků, ale nejenom to, už to je těžký, jo, a za 5 let to málo kdo zvládne, ale on ještě k tomu získal povolení od státu na to, aby to dělali. A ještě povolení od pravoslavné církve na to, aby to dělali. To je opravdu úžasná věc, to je něco neuvěřitelného. A to je proto, že on už prostě měl to srovnaný, má rád ty systémy, dokázal to zvládnout. To je příklad takového člověka. Co ty upřímní? To je takový, tady si říkal, já s tebou úplně souhlasím, já jsem upřímný člověk a já jsem na to neustále narážela, že jsem někomu něco řekla, co jsem mu říct neměla. A kor v situaci těch muslimů, tam se to vůbec nesmí říkat. A tak mají takový lidi vůbec jezdit na misi? Víte někdo, kdo je tohle? To je Hudson Taylor. To je člověk, který žil v 19. století
A to byl člověk, který prostě v té době ty misionáři se tak nějak jako probouzeli, že je potřeba jít do misie a začali jezdit do misie, ale všichni byli jenom tak jako na pobřeží a v těch městech. A on prostě přišel a řekl, no dobře, a kdo půjde k těm lidem, co jsou uvnitř prostě země? Kdo půjde do těch těžkých míst? A oni mu řekli, a teď tam tě zabijou. A on, no a co? Jako, a takže prostě nakonec on se rozhodl, že založí misii a že bude získávat lidi z Anglie, který budou prostě jezdit do vnitrozemí a budou vědět, že možná jdou na smrt a že možná se nevrátí, že tam možná umřou, protože tam není zdravotní péče. A prostě půjdou tam. A on skutečně založil tuhle organizaci, která se potom rozšířila i do Indie a rozšířila se prostě do jiných zemí, do Afriky. Do dneška funguje. Ale víte, čím on byl úžasný? On šel hlavou proti zdi. V té době všichni misionáři prostě učili, když se někdo obrátí, tak odloží své ohavné bederní roušky a takovýhle věci a začne nosit správné evropské oblečení. Takže oni je vlastně učili, že pokud chceš být dobrý křesťan, tak musíš dělat toto, toto, toto. A on říká, jaký oblečení, jako co to řešíte, to je jejich kultura, ať si to dělají po svým. Naopak, misionáři mají sloužit v tom oblečení vlastně těch místních lidí, aby nebyli divní. Jo? Ježíš si vzal na sebe oblečení svý země, kde se narodil. A vlastně proti tomuhle se vzedmula vlna všech misijních organizací. Všichni říkali, to je blbost, tím už to povede k synkretismu a tak dále. A on to vydržel. On prostě to vydržel a tou hlavou proti tý zdi šel a nakonec tu zeď porazil. A dneska všechny misijní organizace vlastně říkají, jak je důležitý, aby ten misionář splynul s davem, aby byl co nejvíc místní. Takže to je Hudson Taylor. Další věci jsou ti neohrožení. Příklad takového neohroženého člověka je tadle paní. Tadle paní tady. Ta se jmenuje Gladys Aylwardová. A to je paní, o který Hollywood udělal krásný film s Ingrid Bergmanovou, který je teda trošku romantičtější než ten skutečný život Gladys Aylwardové. To byla svobodná žena, která vlastně ve 30 letech jí pán Bůh povolal do misie. A ona přišla k těm různým misijním organizacím a oni jí říkají, no ale vy nemůžete jet do misie, vy nemáte biblickou školu, vy ani nemáte střední školu, vy jste jenom služka a navíc je vám 30, už je to na vás pozdě, už jste stará, tak prostě my vás nemůžeme zaměstnat. A ona si řekla, že se nevzdá a vlastně našetřila si peníze na loď, nasedla na loď, neznámo kam, jenom věděla, že má jet do Číny. Ta loď, ten lístek jí stačil jenom do Ruska, tak pak sedla na vlak a jela v Ruska, přes Rusko. Oni jí říkali, nemůžete jet, tam je válka. A ona říká, mně to je jedno, já jedu do Číny. Tak jela do Číny. A když potom se dostala do té Číny, tak se prostě tam dostala do takové situace, že se tam starala prostě o sirotky a starala se tam o prostě o cestovatele, tam jim s jednou paní zvěstovali evangelium. A potom vlastně se stalo, že ta paní umřela a ona tam zůstala úplně sama. Asi, já nevím, jako třeba půl roku potom, co přišla do Číny. Jo. A ona to vydržela, nevzdala se. A víte, jak získala slávu? Když tam ten, prostě ty všichni, že jo, ty Číňani říkali, co to je za ženskou, když ta to tady nezvládne, ta neumí naší řeč, absolutně to nezvládne. Jenomže potom se stalo, že začali, že se dozvěděla, že v místním vězení vznikla vzpoura. A prostě, že oni si s tou spourou nevědí rady, takže teda musí ty lidi postřílet. A v tu chvíli ona se do toho vložila a řekla, no to nemůžete udělat, to jsou lidi, za který Ježíš zemřel a miluje je a prostě vy je nemůžete postřílet. A oni říkají, tak si to vyřeš, jestli máš lepší řešení, vyřeš to. A poslali ji do té věznice, do rozvášněného davu, prostě k hrdlořezům, který prostě chtěli ven. A oni ji tam prostě zavřeli do té věznice, ať to s nima vyřeší. A ona se jich nebála a vyřešila to s nima. A naučila je, ona prostě zjistila, že jsou tam podvyživený, že se nudějí, že absolutně nemají žádnou práci. Takže ona jim vynalazla, že tam budou mít zahrádky, že si budou pěstovat vlastní zeleninu, aby měli co jíst a takový. A ty lidi i v té věznici ji začali milovat. A tímhle způsobem získala věhlas a nakonec se dostala prostě k neuvěřitelným věcem. Ale to je pro mě příklad ženy, která byla neohrožená. A pán Bůh ji potřeboval v Číně. Ti, kdo se zříkají, to je lehký, že jo? Co? Není první, kdo vás napadne, prostě kdo jde k těm posledním? Matka Tereza.
No, ještě jsou určitě spousta dalších jiných lidí. Já musím říct, že jsem nejhorší problém měla s těma přátelskýma. Že jsem si říkala, pane Bože, kdo je příklad prostě přátelskýho misionáře, který není moc ambiciózní, věrně si dělá svoji práci. A pak mě napadl tady tenhle ten Carlos Sivanto, to je jeden Fin, o kterém jsem četla knížku, kterou si můžete přečíst, jmenuje se Průkopník. A on to byl člověk, který Pán Bůh ho povolal k misi a vlastně měl takový zásadní zážitek, kdy on prostě seděl s ženskou ve vlaku a viděl, že je strašně smutná a chtěl jí říct evangelium. A on se tak bál, že to je mu tak nepříjemný, jako jí soukromně, to je její soukromá věc a prostě nechtěl jí zvěstovat evangelium, tak jí ho nezvěstoval. A pak najednou jí našel, když vlak zastavil, tak jí našel, že strká hlavu pod vlak a že prostě chce páchat sebevraždu. Jo. Takže toho tak otřáslo, že říkalo, tyjo, kdybych jí nenašel, tak ona umřela a neznala by Pána Ježíše. Jenomže neuměl prostě zvěstovat evangelium. Přišlo mu to opravdu jako příliš těžký zvěstovat jako z očí do očí evangelium. Tak když ho Pán Bůh poslal do Izraele, tak on si řekl, no tak jak já tady budu zvěstovat evangelium? Tak se rozhodl, že bude lidem rozdávat knížky. A ten člověk skutečně tím, že byl tak přátelský, tak dokázal ustát. V Izraeli prostě je spousta konfliktů, všichni nenávidějí všechny. Jo, hlavně ty náboženský židy, hlavně nenávidějí křesťany, ze všeho nejvíc. A vlastně on to tam všecko dokázal ustát, dokázal si dělat přátelé. Když viděl, že je nějaký problém, tak si toho prostě nevšímal a dál si dělal svoje. A tenhle člověk nakonec rozdal Bibli, Nový zákon a křesťanský knížky 100 000 židů. A měl k tomu požehnání vlády izraelský a měl k tomu požehnání místních církví. A myslím si, že takovýhle lidi prostě jsou taky na misi potřeba. A úplně poslední příklad, který vám chci říct, je můj kamarád Ror, který je z Norska. A to je kluk, já nemůžu vám ukázat jeho fotku, protože pracuje taky v muslimské oblasti a překládá tam Bibli. A ten už 25 let překládá Bibli. A začalo to tak, že prostě ho Pán Bůh povolal do misie, on 5 let žil prostě ve velice těžký muslimský zemi, potom po 5 letech ho odtamtať vyhodili, on se naštěstí do té doby stihnul naučit ten jazyk, a tak žil v sousední zemi několik let a pak mu došlo, že vlastně jako v té zemi žít je těžký a že se mu lepší vyplatí vrátit se do Norska. Takže už teďko 15 let žije v Norsku a překládá Bibli a vlastně s těma lidma se vídá jenom jednou za půl roku, že se sejdou vždycky někde prostě v nějaký jiný zemi, kam oni můžou a kam on taky může a vlastně porovnávají si, co oni teda přeložili a on jim s tím pomáhá a tak. A tenhle člověk, když se s ním normálně potkáte a bavíte se s ním, tak my vždycky říkáme, tak co, jak se máš, co děláš? A on vám řekne, no mám se dobře, já mám ty slepičky a mám prostě tu svoji zahrádku a mě to tak baví. Teď jsme měli naší misionářskou konferenci a on tam měl seminář o zahradničení. Jo? A, takže prostě, když se na něj podíváte, tak si tak jako na něj kouknete a řeknete, ty jsi moula, jo. Ale nevíte, že ve skutečnosti je to hrdina víry, který už 25 let vytrvale překládá Bibli a už jí mají skoro hotovou a on změnil svět, protože prostě ten jeden celý národ má Bibli a to nedokáže zvládnout jen tak někdo 25 let vydržet, dělat stejnou věc a být v tom věrnej a dělat to daleko od všech ostatních. Jo? Takže vás chci povzbudit, ať jste se našli, v který jste se našli skupině, prostě můžete jet do misie. Tak, to máme jednu překážku ven. Teď jakou další překážku si můžeme odstranit? Ještě je potřeba si odstranit tu hlavní překážku. Myslíte si, že když Pán Bůh vám k něčemu chce něco říct, jak to s ním funguje? Jak to funguje, když má Pán Bůh pro nás nějaký plány? Všimli jste si ve vašem životě, kdy k vám Pán Bůh začal mluvit? Jo, kdy? Kdy začal mluvit? To je jedno. Co ti napadlo? V kterém věku a jaká to byla situace? Když jsi byla v 5. třídě a činila si pokání z jedné věci. Má někdo další příklad? Kdy k vám Pán Bůh mluvil? Já si myslím, že nejdřív, než k nám Pán Bůh mluví, tak my musíme mluvit k němu. A musíme mu říct, Pane Bože, co chceš? On je takovej úžasný, nevím, jestli máte takový kamarády, jo? Že jsou některý lidi, kteří i třeba mají názor na to, co vy děláte, ale neřeknou vám ho, dokud vy se nezeptáte.
Já si myslím, že Pán Bůh je taky takovej. On někdy to udělá, protože je dobrý otec. On ví, jak s náma mluvit a někdy, když prostě člověk dělá chybu, tak Pán Bůh vás upozorní. Ale myslím si, že speciálně, co se týče Božího povolání, tak Pán Bůh čeká, fakt čeká, aby my jsme mu řekli, Pane Bože, proč jsi mě stvořil? Chci to dělat to, co ty budeš, co, k čemu jsi mě stvořil. Dokonce v písmu je psáno, že ten, kdo poslouchá, bude rozeznávat Boží vůli. To znamená, že jestli vy jste v srdci připravený Boha poslechnout, tak on vám řekne, co máte dělat. Ale do té doby vám to neřekne. Takže je potřeba, abyste opravdu každý z nás začali tímhle a aby jsme si řekli, Pane Bože, chci, abys ke mně mluvil. Co jsou ty skutky, ke kterým jsi mě vytvořil? Co jsou, k čemu jsi mě utvořil v životě matky? Rozumíte, on vám prostě dal všecko to, abyste naplnili to životní povolání a nebudete v ničem jiném naplněný. A ať to bude, já vidím, že někdy věci jsou v takových jako vlnách, jo? Někdy lidi je strašně moderní v církvi, že všichni musí do misie a nikdo nechce zůstat tady a dělat v kanceláři. A pak zase jsou vlny, že všichni říkají, nemusíme do misie, tady je dost lidí, musíme evangelizovat. To taky není dobře. Takže slyšet Boží hlas. Já si myslím, jestli vám to nevadí, jestli bychom se teďko mohli zase stišit a abyste každý z vás řekli Bohu, Pane Bože, chci slyšet tvůj hlas. Chci vědět, k čemu mě voláš. A abyste mu řekli, půjdu, ať to stojí, co to stojí. Jste schopný něco takového říct? Neříkejte to, pokud to nemáte v srdci. Pokud to nemáte v srdci, tak to neříkejte, protože Pán Bůh chce, aby jsme mu důvěřovali. Pán Bůh nechce, aby jsme se vrhli do něčeho dřív, než jsme připravení. Víte, jak je to s tou věží? Jo? Že když chce někdo postavit nějakou věž, tak prostě má si spočítat náklad a má vyzjistit, jestli na to má. Takže prostě pokud Pánu Bohu ještě nedůvěřujete, tak mu řekněte, Pane Bože, chci ti důvěřovat natolik, abych tě poslech v každé oblasti svého života. Jo, takže máte dvě možnosti. Jednu možnost, Pane Bože, řekni mi, k čemu jsi mě stvořil a chci dělat tvoji vůli. Máš můj život k dispozici. A kdo tohle říct nemůžete, tak mu řekněte, Pane Bože, dej se mi poznat tak, abych ti mohl natolik důvěřovat, abych ti svůj život svěřil. Jo, pojďme se pomodlit. Každej potichu, sám. Děkuji vám. Kdybyste potom někdo chtěl za mnou přijít a pomodlit se se mnou nebo něco probrat se mnou, tak vám budu k dispozici. A já teda budu pokračovat. Co se stane, když Pán Bůh vám řekne svoji vůli? A co se stane, když vám řekne, že vás chce mít na misii a vy neposlechnete? Znáte někoho takového? Já znám několik lidí. Ono většinou... Co? Tady někdo chtěl... Jonáš, aha, výborně, Jonáš, ano, ano. No u toho si to Pán Bůh pohlídal, tam to bylo zásadní, aby šel. A já znám takový lidi teda, já znám jednu, je, v Radostánu, byla jedna moje kolegyně a ta mi říkala, že jí Pán Bůh řekl, že chce, aby šla do misie. A ona mu řekla, no Hospodine, to bys to musel napsat na nebe, abych já šla. Protože měla za sebou rakovinu a prostě fakt jako těžký věci, takže ta fakt jako nevěřila, že by to v misii zvládla. A vyšla ven, po tom, co se tuhle modlitbu pomodlila. A tam bylo nějaký letadlo, oni to mají v Americe, to byla Američanka. A tam bylo letadlo, který, oni vždycky mají ty reklamy, jo. A na té reklamě, já už si teď nepamatuju, jaký tam byly slova, ale byly přesně ty slova, jakože chci, aby si vyjela, nebo něco takového, jo. Úplně prostě byla tam reklama, která přesně to, co ona potřebovala slyšet, tak tam přesně na té reklamě bylo. A ona mi pak říká, no chápete, to už pak jsem nemohla nejet.
No, ale jsou tací, já jsem se setkala s několika lidma, tím, že já jsem prostě to zvažovala, mě Pán Bůh vlastně, jak jsem vám říkala, nejdřív mě poslal do České republiky, pro mě to bylo strašně těžké, já jsem chtěla na misi, ale potom jsem začala bojovat sama se sebou, viděla jsem, jak mám problémy v některých oblastech svého života a říkala jsem si, tyjo, ty chceš někam na misi, ty seš ráda, že seš ráda a že vůbec zvládneš sama sebe a ještě chceš jít někam na misi a fakt jsem to řešila. A pamatuju si, že jsem to řešila taky potom, když jsem vlastně si říkala, no jo, no tak já se taky chci vdávat. A prostě v misi není úplně moc mužů, většinou je tam víc ženských než chlapů. A teď jsem si říkala tak jako, jo, a i se objevili takový bratři, který jako projevili zájem, ale bylo vidět, že vůbec nemají povolání do misie. A já jsem si říkala, tak co, tak opustím misii. A tak jsem to řešila, jo. A vím, že jsem se bavila v tu chvíli s jednou holkou a ona mi říká, Ivano, mě Pán Bůh volal do misie a já jsem potom prostě se seznámila se svým manželem a řekla jsem si, tak pojedeme spolu, ale on do misie nechce. A já už jsem nikdy do té misie neodjela a furt na to doteďka myslím. Jo, takže jsou lidi, kteří slyšeli a neposlechli. A představte si, že to je i tak v historii, je jeden příběh, který je podložený, že vlastně, nevím, kdo jste slyšeli o Marku Pólovi, to byl člověk, který ve 13. století jel do Číny a vlastně setkal se přímo se samotným Kublaj Chánem, což byl prostě vůdce Číny. A ten člověk, když slyšel evangelium, tak řekl, no to je úžasný, pošli mi 100 kněží, aby to naučili náš lid prostě. A Marco Polo napsal do Říma, že chce 100 kněží, aby přišli učit lidi v Číně evangelium. A víte, kolik jich vyšlo? Tipujte. Dva vyšly. A když se dostali do Himaláje, tak to otočili, protože to bylo příliš těžký. A tohle se stává. Stává se to, že některý lidi vyjdou do misie, slyšejí to Boží povolání a pak prostě jdou nějak životem, protože Pán Bůh vám dává různý testy. A vlastně, když se dostanou k nějakým těžkostem, tak prostě to vzdají. A někdo to pocítí. Představte si, že ty Číňani museli čekat dalších 700 let, než k ním přišlo evangelium. A 700 let, kolik milionů lidí to je, kteří šli do zahynutí. A já bych chtěla jenom úplně krátce vám říct, jak to poznáte, jo? Že vás Pán Bůh volá. Myslím si, že je to tak, že máte vnější znaky, to je, o tom jsme se bavili, že můžete mít, že prostě vás přitahujou druhý kultury, že vás zajímají cizinci, že vás zajímají uprchlíci, nebo cestopisy v televizi, jo? Že vás to baví prostě. To je jeden dobrý znak. Druhý znak je, že ten jazyk je opravdu důležitý. Já znám lidi, kteří neumějí jazyky a nejsou na to šikovní a jsou úspěšní misionáři, to fakt jo. Ale ty jazyky opravdu jsou důležitý. Začněte se učit, jestli máte pocit povolání do misie, tak se začněte učit jazyky a nenechte se odradit prostě. Učte se, učte se, učte se. Potom jsou okolnosti. A ještě i to, že třeba prostě snadno se přizpůsobujete, je vám jedno, co má kdo za jídla, jo, takovýhle věci, prostě to jsou takový ty vnější znaky, jo, ale ty nejsou rozhodující, to je to nejmín důležitý. Důležitější je ty vnitřní znaky. Vnitřní znaky jsou o tom, že vám právě hoří srdce. Že když někdo přijde, nějaký misionář vypráví, tak ve vás něco dělá. Jo, já si pamatuju, že když já jsem takhle pochybovala, jestli jsem vůbec povolaná do misie, tak jsem se dostala na nějaký večírek, kde se pouštěl ten film, co se pouštěl včera v té misijní kavárně, že na konci světa. Já jsem ho celý probrečela. A to jsem v té době už opravdu si myslela, že už zůstanu v České republice. Ale když jsem viděla, jak brečím kvůli tomu, že tam ty domorodci prostě neznají Pána Ježíše, tak jsem si říkala, Pane Bože, něco ve mně ještě hoří. To ještě není možný, že to je konec. Jo? Takže ty vnitřní znaky, těch si všímejte. A ty opravdu, to je výsada. Prostě povolání do misie je výsada, abyste byli vlastně misionářem, abyste byli vyslancem. A já to musím strašně zkrátit, ale chci vám říct prostě takových 5 věcí nebo 6 věcí, které můžete dělat, když vnímáte v sobě Boží povolání, ale ještě nevíte kam, ještě nevíte jak,
A tak, jo, to je prostě důležitá věc. Za prvý začněte se modlit. V misii nic nedokážete bez modlitby. A jestli tam něco dokážete bez modlitby, tak je to nebezpečný, protože buď to povede k vaší píše, anebo to povede prostě nějakým lidským strukturám, který stejně jenom lidi vysílejí a nic z toho nebude. Fakt, modlitba je absolutně základní, zásadní věc. Čili vyberte si konkrétní zemi. Můžete říct, Bože, dej mi nějakou zemi na srdce a začněte se za to věrně modlit. Vyberte si konkrétního misionáře. Řekněte, Pane Bože, připomeň mi nějakého misionáře, abych se za něj modlil. Já tady mám třeba takové kartičky a to dělají všichni misionáři nebo většina misionářů. Vy si tu kartičku můžete dát na lednici a kdykoliv jdete do lednice, tak můžete tomu člověku požehnat. Fakt je to takhle jednoduchý, ale tím už prostě se do toho dostáváte. Další věc, udělejte nějaký krok, prostě otestujte možnosti, jo. Prostě, jestliže chci být v misi, tak první krok, co bych měla udělat, je, že půjdu za misionářema v mý zemi a zeptám se jich, hele, jak se dělá misie, co se na to mám připravit, co mám dělat. Spojte se s někým, kdo má stejné povolání, protože ty lidi vás pochopějí. Já si pamatuju, když jsem prožívala povolání do misie, tak můj pastor, když začaly nějaký potíže, tak jsem mu je prostě tak jako říkala ty potíže a tak a potřebovala jsem, aby mě povzbudil a on mi říká, Ivano, tak se na to vyprdni, my tě tady potřebujeme, ty seš taková šikovná, tady máš práce dost. A musím říct, že a to fakt můžete očekávat. A musím říct, že mě to teda pomohlo, protože ve chvíli, kdy on mi tohle řekl, tak ve mně zase něco zahořelo. A já jsem si říkala, ale ne, teď mě máš utěšovat a ne mi říkat, ať to vzdám. Takže to pro mě bylo naopak jako užitečný. Ale můžete očekávat, že spousta lidí vám bude říkat, vykašli se na to, tady máš práce dost, teď je to složitý. Rodiče někdy vám budou říkat, to jsi se jako zbláznil, všecko zahodit, to mě říkal můj táta. Jako, teď ty můžeš mít moji firmu a tady prostě půjdeš, zahodíš si život, prostě ve 40 tě vyplivnou, nebudeš mít za sebou vůbec nic. Vyhrožoval mi, jo. Ale Pán Bůh je silnější, takže naštěstí to dobře dopadlo. No, další věc. Takže ale prostě spojte se s těma misionářema, jo? Spojte se s misijní organizací. Začněte s někým komunikovat. Další věc, začněte se připravovat. Buďte ochotní udělat cokoliv. Prostě začněte sloužit ve sboru, protože misie je o tom, co děláte tady doma, až na to, že to děláte v mnohem těžších podmínkách. Takže jestli se vám nechce sloužit tady a máte pocit, že na misii vám to bude lepší, tak já vás vyvedu z omylu. Nepůjde. Pokud nezačneš evangelizovat tady, tak ti to nepůjde ani na misi. Pokud nezačneš sloužit nedělce tady, tak ti to nepůjde ani na misi. Opravdu to takhle je jednoduchý. Takže začněte sloužit tady. A zkuste si udělat i kolečko, i věci, které by vás třeba přirozeně netáhly. Zkuste je, abyste aspoň měli přehled. A další věc. Pomáhejte tam, kde jste. Prostě když vám Pán Bůh dal nějakou službu, mě třeba na začátku mý misionářské kariéry Pán Bůh dal službu překladů pro jeden časopis, ale já jsem chtěla vést skupinku a tlumočit na konferencích. A já jsem furt říkala, Hospodine, co pak nevidíš, jak já dobře umím anglicky? A Pán Bůh mi říká, vidím, proto jsem ti dal službu překladů a ty to děláš blbě a dáváš to po termínech. A já jsem si najednou uvědomila, aha, to je moje služba. Takže jo, cvičte se ve věrnosti a může to být, že vám Pán Bůh nejdřív dá službu, která se vám nebude líbit. Cvičte se ve věrnosti, protože už jste v testu, už jste ve výběrovém řízení, protože je psáno, je mnoho povolaných, ale málo vyvolených. Prostě ve chvíli, kdy vy přitakáte na Boží povolání, tak prostě tím teprve začíná výběrové řízení. Ne každý, kdo řekne, ano pane, pošli mě, se do misie dostane. Protože Pán Bůh je chytrej, on ví, že prostě, když by ti to tam nešlo, tak on tě tam nepošle, aby si se nezranil. Tam je to dost těžký i tak, takže on vás připravuje. A nebojte se, když něco uděláte blbě, vždycky můžete prostě činit pokání a říct, Pane Bože, nauč mě to správně. Pán Bůh je na to specialista. Jeď na krátkodobou misi. Jeďte si to někam zkusit. Tohle strašně moc lidem pomohlo, teď zrovna od nás ze sboru jeden kluk. Říká, já hrozně cítím povolání do misie. Tak se rozhodl a jel na krátkodobou misi. A tam zjistil, že je to teda tak strašný, že prostě nikdy nikam nepojede. Ale víte, k čemu to bylo dobrý? Z něho je teď úžasný podpůrce misionářů. On si prostě uvědomuje, jak těžkou práci oni mají a on se za ně modlí a dává jim peníze a pracuje jako právník a prostě má se dobře, ale už má srdce na misi. Jo? A to je taky dobře.
A naopak, může se vám stát, že pojedete na krátkodobou misi a řeknete, pro tohle jsem se narodil. Takhle jsem to měla já. Mě to prostě bavilo. A je možný, že řeknete, to je tak strašný, že už to nikdy neudělám. A pak vás tam Pán Bůh za 5 let pošle, protože už do té doby vás připraví. To se taky může stát. No a poslední věc je, buďte trpěliví. Protože Pán Bůh prostě touží potom, aby nás připravil. A přesně to, že ta maminka vás nepošle do krámu s knoflíkama. Ona vás tam pošla s penězma, dává jich přesně tolik, kolik potřebujete. A Pán Bůh ví, jak nás připravit. Já jsem se na misi připravovala 15 let. Ale je pravda, že jsem neustále vyhledávala příležitosti, kam jít. A je pravda, že jsou lidi, kteří vyjedou, když jim je 21, to je pak úžasný, protože ty jsou přizpůsobiví a nikdo se jich nebojí. Všichni říkají, jo, ty jsi takový mladoučkej, pojď, já tě to naučím. Jo, a to je taky skvělý. Takže nebojte se, v každém věku Pán Bůh může poslat lidi na misi a přeju vám do toho Boží požehnání. Já vím, že už jsem trošičku malinko přetáhla. Chcete ještě vidět krátkej 3-minutový film, jak to dopadne, když někdo odjede do misie a dobře to dopadne, anebo už to uzavřem teď? Film. Kdo chcete, tak můžete už teďko odejít, ale koukneme se teda na film, pak se pomodlíme a budeme končit. Hospodine, děkujeme ti za to, že ty ses nebál a opustil si všechno, co jsi měl a šel si mezi nás. Děkujeme ti za to, pane. Děkujeme ti za to, že posíláš misionáře. Děkujeme za Cyrila a Metodě, kterýho si poslal k nám, pane, aby my jsme měli víru, pane. Děkujeme ti za to, že Boží království není křehký a že koho si povoláš, pane, toho si ochráníš a toho si vybavíš. Tak tě prosím za každého člověka tady, kterýho voláš k misi, aby si to volání, teda, aby si to ochraňoval, pane, aby si to nenechali ukrást od ďábla, aby neuvěřili jeho lžem, že jsou nedostateční. Prosím tě za to, Hospodine, aby si je připravil, tak aby tam měli úspěch, pane, aby mohli vyřídit to, co ty pro ty lidi máš, pane. A prosím tě za nás ostatní, který nejsme povolaný k misi, aby jsme se za misionáře modlili a aby jsme je podporovali, pane. Prosím tě za to, Hospodine, aby si dal takovou milost, aby tvoje církev dělala to, co má, Hospodine. Prosím za tvoje požehnání. Děkuju ti. Amen. Já vás zvu ještě všechny do misijní kavárny, to je to 3D kafe, což je nahoře v tom kulturním domě, jak jsou ty stánky s těma různýma knížkama, suvenýrama a tak, tak v prvním patře je tam kavárna a u toho mají vlastně všechny, nebo hodně českých misijních organizací svoje stánky a můžete tam přijít, já tam budu taky, různý jiný misionáři jsou tam, můžete se s nima pobavit, rádi se za vás budeme modlit, dneska jsme tam do 11, takže můžete kdykoliv přijít a ještě si dál povídat. Kdo byste měli nějaký dotazy, přijďte za mnou a jsem ráda, děkuju za pozornost.